že Laník řeší druhý motor z Česka, jak by ho tam dovezli. Asi to neřešte, vole, nebo dostanu depréze, vole. Au. Jsme vedle sebe! Tam říct, vole, no p***y! Dívejte. Pojď kam jedem! To je vše, už si říkat nechci. Ale kam ty jedeš na tom mopedu, vole, debile. Takže je tady nádherná skála, škoda, že jsou tady ty stromy. Vnímáš mě? Hej. To je opravdu, to je dobrý. Ale vám to furt vaří, nebo co vám to dělá? Voda ve voleji. Furt tu hře, tlakuje to do vody jak svině. Drube, to bude ještě zajímat. Vypadá jako hospoda. Pitajte nekog gore. Opet nekog pitajte. Děkujem. To bouši. U nás natáčí, vej. To už pracuje. Já jsem ještě nebyl vidět ani do videu. Jsme po obědě, jsme úplně přežraný. Vyměnili jsme se se Štefem auta, aby jsme si oba dva zkusili něco jiného. A je to úplně divný. Ta spojka zabírá hrozně nahoře a už Škodovky zabírá úplně dole u podlahy, tak to kousku. A má to 5. Je to tady krásný, ten výhled byl úplně božský. Akorát si nemůžu zvyknout na ten rozjezd na tu 1. A už si chci jet zase. Neklepal se ti už volant? Jak jsme jeli dolů? Jeli jsme kilo, já jsem vyřadil. A jeli jsme kilem. Psali zpráva, že Škodovka je totálně po smrti. Tak jsem jim psal, co s tím chcou nebo budou dělat. Na Tyči je to, na Tyči by to bylo celkem v klidu. Když to máš na stejné straně, tak jo, jináč to bylo takový. Ale tak ta Fonda má čubu, že jo, tak si žehličkou. Tam to napičte, vole. My to budeme mít daleko levnější. Asi to neřešte, vole, nebo dostanu depréze, vole. Tak je teďka s Drobem a já půjdu s Bogušem. Máme zatím jenom nějaký malý informace, asi se dozvíme potom, nebo ještě v průběhu, jak to bude s nima vypadat. To je vše, už si říkat nechci. Počkej. Jaký máš pocit z Bosny? Hej, jsem. Natáčej horu. Co jsem točím tebe. No a co, proč mě točíš? Jsi slavnej. Jo, hele, dívej, jaký měkký dráty tam zase. To je hustý, no. Je to jezero. Je to ve školku, ne? Já se jdu koupat. Já se jdu, vole, já se jdu po školku. Nebo jak to myslíš? No je pecka, jak se to začalo ukazovat, tak to bylo úplně top, jako. Fakt jo. Jezero pro mě tohleto. Půjdeš do půlky a máš to pořád takhle. On mě nechce Peugeota půjčit, já bych to chtěl řídit to kabrio, vole. A on se bojí, že bych mu to prej zničil. Nemáte majzlík a kladivo nebo vrtáčku? Máme, spíš vrtáky. Mám kladivo, zbytek ne. A zbytek? Vrtáčku určitě ne a majzlík možná. Máme, vrtáky nemáme. Tak to vrtáky určitě nebudeme mít, jo, ani jeden. Jo, je to příjemný. Oni psali, že prej oni by se nějak dostali do cíle. Bez Lukáše, co jsem tak pochopil, že Laník řeší druhý motor z Česka, jak by ho tam dovezli. Ne, ho šlapat tady dole. Nebo tam řepík, vole, nemáš propichlou nohu. Ale kde, vole? Lopíku máš? Aha. Tam krev jenom. Ukaž to. Au. Ty vole. Chceš slivovicu? To taky Taky semka? Ne, mám na nohu. Bude 7 hodin, večer. Hrneme to na Srbsko, tam to máme ještě tak hoďku a tam budeme spát na nějakým bodě. To se dozvíme ve videu, až tam budeme, protože nevím, co to je za bod. Trošku mě sere. Trošku mě vadí, že tady nebyla žádná taková horská silnice, jako třeba Transfagarašánu nebo Transalpina. Já jsem ale na Transalpíně nebyl, což mě taky celkem mrzí. Nevadí, třeba někdy příště. A teďka jsem úplně vypadl z noty, protože to je nádherný tady. Tady mám drobný, vole, já nevidím, vole, tak se hodí třeba maliny koupím, ale nemám.
Bylo to tak, měli jsme tam nahoru. Jo. Jo, měli, vole. Ale já jsem to tam dal. A předtím se mi to taky stalo, že mi to přeskočilo jinam. Když ti to přeskočí a jedeš, tak to nevšimneš, že jo? Vlastně, když to nezaregistruješ hned. Tam dáme fotku, vole. Jo? To jsem toho neviděl, vole. Bože, co zase děláte? Tamhle budeme chrápat, vole. To je v pohodě. Co? Ne, já jsem takhle natočil tačku a ono to prostě. Ještě pusal do toho, vole, bože, vole. Já. On začal sunout, tak se z toho zasal, vole, úplně. Na paprice. Teď na to všechno bude týc dostanu, vole. Jo, no, pardon. To Focus Action. Krásnou dobrou noc. Zima jak prase přes noc. A spíš běžte vyspovídat tamhle pana Pekárka, protože on vám poví víc, co se mu v noci přihodilo. Byla mi hrozná zima, tak jediné, co mi napadlo, tak jsem si na nohy oblíkl mikinu. No ale pomohlo to, zase jsem usnul. Ale bohuž to byl sportovně a držel v noci hlídku pro jistotu. Co? Proč držel hlídku v noci? Ne, to jsem se jenom zbudil, protože jak si lidi tady chrápali a prděli do toho, odval tady pes. Yeah, how they know? 14. And we start. How they check? How they put a stamp? No. Takhle si dáváme razítka. No. It is Free. free, yes. Okay. Jsou tady dráty, vole. Nejsou. To tamhle právě vidím. My jsme teď na checkpointu, kde byly nějaký... Co tam bylo? Osly. 2 osly. No, bylo jich tam víc kvůli nám, ale to nevadí. Most. Takže tady se to jmenuje Vyšegrad, tak to tam dej ty vole. Je to tady bomba. Za chvilku budeme v Srbsku, tady kousíček jsou hranice, tak doufujeme, že nás pustí bez problémů. Tady tím auta jedou, tak doufám, že pojedou dál. Tak do 10 minut budeme na hranici. Co jsem se koukal na Google mapy, tak je tam kolona, tak jsem zvědavý, jak dlouho tam budeme. Doufáme, že všechno bude v pořádku a normálně nás pustí. Uvidíme za chvíličku. A zase to držuje tunely. Jsme tady. Tak projeli jsme hranice, zapadili jsme si národní park, asi teda. Mají tady kamení, no, to mám v Česku taky. Ne, 105 od dozadu. 105! On začal klepat na ty kanistry. Jo. Ty jenom zíváš, vole! Mě furt natáčí už zívu. To je schválně. Jeďte vedle sebe! Jak, vole! Tady stůl! Pojďme vedle sebe! Ona chce fotit! Fotka! GSK ukazuje, že je to tady nahoře, ale nevede tam žádná cesta. Google mě vede teďka tady nahoru prostě po té hlavní. Kus a pak tam někde odbočit doleva. Dobrý, jedem. Když je to kousek. Jedem, tak se otočte tady, kde je to, no, kde je místo, tam to neotočí. Co? Jak nosíš ty brýle, tak tady to máš úplně bílý takhle. No, to víš. Ale viděli jste toho Passata, nebo co to bylo jako před náma, jak měl to kolo? Co to bylo? Nebo Golf, já nevím, co to bylo. On měl celou tu nápravu, ale to vlevo bylo úplně takhle. Tam vůbec jedem. Česko selo. Nějaký kostel, takový ten hranatý, nebo co to je? Srbové jsou hrozný řidiči a ty města jsou úplně katastrofální, úplně se tam bojím. Mám strach, že nám upadne kolo. Doufám, že se to nestane. V Česku, bohužel. Jo, Mělníku.
To vypadá pěkně, že? Krásný stav, papíry a 38 000 ani chce. Co to nebude zhnilý? Dívejte. 60 minus. Pořád ještě neprší. Pořád ještě neprší. Hře už prší. Někdo tam řekl, že cvakli pistole. Já jsem si kapat benzín z nádrže. Teď jsme ve městě Kragujevac. Je to taková, já nevím, rovina, no, to Srbsko zatím teda. Za tak zhruba 10 km jsme na checkpointu. A pak pojedeme na další. Asi už do toho Česka sela uvidíme. A tady pěkný vedro, ale. Kde jsme? Kde jsme se teďka stavovat na jídlo. Já jsem si dolil olej do převodovky a jít do motoru. A na skupině Gumbalkánu na Facebooku jsme zjistili, že někomu na checkpointu, kam pojedeme, teprve vykradli auto, takže paráda. A Srbsko je fakt nudný zatím. A provoz hroznej. A lidi tady jezdí, jako by měli všechny Fabie v Česku, takže nic moc teda. Nic nedělá, vole. Čím telefon někdo mi ho sebere, ne? Co brácha, koupíme to. A jo. Tam je ty kváčka. A těsní to dobře ta střecha vepředu. Co je? Jsem to hodil na půl. On to hodil takovou vole. Co tady mám použít? Jo? Máš tam něco, no? Červenýho. Nevím, jestli je to bodlo nebo ne. Ale bylo to velký celém. Celkem. A spadlo mě to po cenačku, vole. Si myslím. Ty vole, taková kůzka, vole. Co bouší? Možná jsme to zabili, nevím. Ale kam ty jedeš na tom mopedu, vole, tak si pirucího dám, pak kladivo popadám a při posledním pivu vím, že tohle prostě nespravím. To bude průser, kurva drát, vlna se zase začala strát, proč já nevězdil na Balkán. Já nasral se a zval. To je jak portilo, ne? Minulý rok to tady bylo ještě zadarmo, teď to tady spoplatnili, vole. Co? Jestli jdeme? Jdeme nakupovat. Tak co budeme kupovat pivo akorát? To máme. To tam My máme, nejdem. V Češku selu a máme to dneska plný zuby. Když se na nás v Česku selu... Chci vám říct, vole, no p***y! Kam jedem? Kam jede? Souvat! Já nasral se a zval. Pivo teplý jako prase, proč to vaří k***a zase? Už se lítají ty kováři. Já se jich bojím. Ono to je za největším smradem, co... Já jsem to měl co bohuši. Dobrý, dej pěkný. Ten repetent. Jo, jestli všichni myslí, že... Co jsem to říkal? No. Stojíš jak idiot. Jo, oni všichni říkají, že stojím jak idiot, ale já mu držím jenom místo. Řekněte ještě jednou. Klapka. Všichni... Já jsem do toho mluvil. Všichni mi říkají, že stojím jako kokot. Nepovedla scéna pod třetí. Šampon. Ahoj. Čau. Ahoj. Já jsem našel úplně nejlepší remix, ty vole. Na flešce. Tak mi to v noci nezbudilo, ale ráno jenom půjde se probudit a nebudu.
Ne, dej si. A pošli to takhle. Jo, pošlijte dál. Dej mi kousek. To odvrátilo. Jo. Počkej, teď potrávíš i mě. Ale nějak se to uchytí. Tady to nefunguje. Koukni to sem. Dej mu ještě, vole, tě zabiješ. Vám to podpálím? A to se trošku, ať to nejde všechno pryč. Co nese? Kalkanem.